jsem rád, že jste se sešli v tak obrovském hojném počtu. Trošku zkušenost už máte, měli jsme vystoupení pod Platanem, teda muslim druháci ne, já jsem tam vždycky spíš takový kroští. Takže dneska si tady krkonošské legendy připomeneme. Věřím, že ten váš zážitek bude obrovský, já to viděl jenom kousíček a už ho mám. Takže ať si to užijete všichni, začneme takovými trošku technickými poznámkami a pak to celé spustíme. Tak, ještě jednou díky, že jste přišli a přeju vám krásnou vlastně zábavu a ten zážitek pro mě byl hned od prvního okamžiku, jak to začalo na zkoušce. Tak děkuji. Tak, dobrý podvečer ode mě. Já vás tady vítám, je vás tady opravdu moc. Na začátku bych chtěla říct, že víme, že spoustu z vás stojí a nemá místo na sezení, ale jinak to řešit nešlo. To představení, které uvidíte, trvá zhruba 20 až 25 minut, podle toho, jak se budeme courat, takže věřím, že i na stojáka takzvaně to bude snesitelné. Představení, které se jmenuje Krkonošské legendy, dali dohromady třídy 2. A a 2. B pod vedením paní učitelek Jany a Petry. Paní učitelky napsali scénář a celé to vymysleli a zrežírovali. Já tady stojím z jednoho prostého důvodu, že budete mít jedinečnou šanci vidět v rámci celého toho uskupení, které čítá asi 44 dětí, proto vás je tady taky tolik. Zároveň zahrajeme 4 písničky, na kterých se podílí též žáci 2. A 2. B, kteří budou hrát na hudební nástroje, což si myslím, že je naprosto jedinečný a úžasný a skvělý, a proto jsem tady já, tak abyste z toho nebyli vyděšení, budu to malinko řídit a trochu to zvučit. Na začátku bych vás chtěla poprosit, abyste si mě při nejlepším nevšímali, já tady tak jako občas budu někde asi pobíhat. Druhá věc, já doufám, že děti, kterých se to týká, vyřídili svým rodičům, a to jsou děti, které sedí na straně, vyřídili svým rodičům, kde sedí, abyste měli na ně dostatečný výhled, protože bohužel z určitých úhlů pohledu není možný, aby všichni viděli všechny, ale to věřím, že zvládneme. Opravdu je tady 44 dětí plus 2 paní učitelky, plus pan ředitel a já, což je dost lidí, takže to jinak technicky zařídit nešlo. A úplně poslední a podle mě velice důležitá věc je, že celé to představení budeme natáčet. Tam máme pana kameramana, vidíte, že i má dobrý úhel, z jeho pohledu by mělo být vidět opravdu vše, proto vás poprosím, abyste nechali schované mobily, protože jakmile se to takto zvedne nad hlavou, tak si myslím, že je to naprosto ztracený a půlka neuvidí. Takže buďme trpěliví i po té viditelnostní stránce. A úplně poslední věc je, my když jsme to zkoušeli, přece jenom ne všechny děti mají takový zvučný a výrazný a hlasitý hlas. Je možné, že třeba občas vám něco uteče, že něco bude trošku potišejší, než byste si představovali, tak vás moc poprosím, aby jsme k tomuhle byli za prvé velkorysí a i od vás to bude vyžadovat obrovskou míru nic nedělání, nepohybování se, nešustění, nemluvení, vypnuté telefony, samozřejmě to snad asi ani nemusím říkat, ale opravdu jakýkoliv hlukot a šumot, to celé ještě jakoby lehce posílá, co se hlasitosti týče, níž. Tak vás poprosím, když něčemu nebudete rozumět, tak se třeba pak zeptejte, ale aby se nám neozývaly takové ty oblíbené šumy typu cože? Že jo? Takže u tohohle prosím opravdu aby jsme byli velkorysí a my už budeme moc začít. Já myslím, že jsem řekla všechno, možná něco, co jsem nechtěla. Takže jinak, jak jsem říkala, zahrajeme i 4 písničky naživo a po těch se tleskat nebojte, my s tím trošku počítáme, takže abyste nás nepřekvapili naprostým tichem nebo něčím takovým. Takže my se můžeme nachystat a já doufám, že to tady mám dostatečně nahlas a můžeme to spustit. Takže příjemnou zábavu.
Dělí jméno Labe. Tuto řeku již trochu známe a rádi si o ní zaspíváme. Ten měl vynět z těchto
barvách a textech. Lidem způsoboval hrůzu a strach, protože si mysleli, že na ně sesílá pohromy jako déšť, vichřice a bouře. Zlý duch časem se prý na horách zjevoval jako obr s kyjem, dlouhými vlasy a vousy. Šla z něho hrůza a nebylo rado se s ním setkat. Neměl rád, když lidé vstupovali do jeho království, kdykoliv mohl lidem škodit. Podoba mraku nebo větru. Jak známo, krakonošna se pomohlo brát různé podoby. Lidem se mohl jevit na obloze jako obrovský mrak. Když spustil bouřku, blesky a vítr, mohl vypadat i jako ohnivý či větrný démon. Hlídáš pokladu, proč tak středil se království? Země ukrývala mnoho vzácných pokladů. Drahé kameny, zlato a stříbro, které se lidé snažili najít. Všechny nenasytné havlunky krakonošské stát. Jak krakonoš přišel k lidému brzo? Krakonoš se kdysi zamiloval do princezny Emy. Tu se odvedl na svůj hrad. Emma však krakonoše za muže nechtěla. Aby na hradě nebyla sama, krakonoš proměnil žaby na nedalekém poli v urozené dámy, pážata a služebnictvo. Po čase bylo třeba společníky vyměnit, ale žaby docházely. Princezna chtěla z hradu uniknout, tak mu dal za úkol přepočítat žaby na poli. Dala mu podmínku, že se nesmí splést, proto je krakonoš neustále přepočítala a ona mezi tím uprchla. Příběh se rozšířil mezi lidi, které horského ducha nazvali rýbrcoulem, přeloženo z němčiny počítat žaby. Jméno rýbrcoul není vůbec rád. Hovoříme tedy o něm, jako o krakonošovi, o duchu hor, či strážci pokladu. Jaká je tedy jeho nejznámější podoba?
se čelil měnným šátkem. Byl vytrvalý, ale jeho trpělivost nebyla také nekonečná. Údolí nezdrobeně odhodil krumpáč a měnný šátek a skončil s dobýváním. V místě, kam šátek dopadl, vzniklo město Vrchlabí. Len s krumpáčem se staly symboly obživy místních lidí. Těžili zde železnou rudu a dřevo. Pěstovali len a na svých kalcovských stavech tkali lněné plátno, které se vyváželo do celé Evropy. A o Vrchlabí si budeme vyprávět po prázdninách ve 3. třídě. A už se na to moc těšíme. Sluníčko, když teple hřeje,
děkujeme za obrovský potles, protože já teď jsem tady jako Krakonoš a za mě obrovské poděkování všem dětem, protože ten nácvik byl tak náročný a vytrvalý a houževnatý, že výsledek jste samozřejmě tady viděli. Takže Krakonoš pro ně má ještě vykouzlený nějaký dáreček, ale protože jsem tady rozdával ty větve a kytičky, tak já umím kouzlit na horách samozřejmě daleko víc. A to, co tam neroste, jsem vykouzlil. Samozřejmě teda pro diváky, to si omlouvám, dostanou. Ale já jsem tady vykouzlil takový květiny z horského odběru možná, nebo něco. Poslední kouzlo je na prklaví. Má malý plášť. Tak. A to je pro všechny vystupující svatníkové pomocník. Můžu to tady odhalit, nebo děvčata to odhalí, to jsme jako paní učitelka, protože ty se o to Na kouzlo připravit